Takže Heimstand nám vymyslel tady tenhle čip k otevření dveří, neukážu to. A kde je babi? Kde to mám? No. To vidím. Já už to nevím. A už. Takže takový, ještě jednou já si to vyzkouším. Pozor. A když budete v noci, jo? Tak už to funguje automaticky. Mě to zajímalo, kde to... No tady, aha. Tak když budete v noci, jo, lidi? Tak už to nefunguje. Už jak se zamyká. Tak už to automaticky se zablokuje. Ten čip. Prostě se to zablokuje. Takže já si to ještě na posledy vyzkouším. Tak. Tady. Postupu. Tady. Musím. Aha. Už jim já. Takže musíme na sebe.